Ahoj, děti! Na straně nadepsané S, plný kruh. V prvním cvičení jste si procvičili čtení písmen. Nyní si procvičíme i psaní písmen pomocí diktátu. Nadiktuji vám šest písmen postupně a vy je budete psát. Už máte připravený sešit, ano, s pomocnými linkami, a pustíme se do toho. První písmeno, které napíšete, m. m. Chvíli, počkám a potom napíši pro kontrolu. Píšete písmeno m. Zkontrolujte, zda máte písmeno m. Výborně. Necháme mezeru, ano, každé písmeno má svůj domeček. A píšeme dál písmeno, a teďka poslouchejte dobře. E. Ano, píšete písmeno dlouhé E. Zase chvíli počkám. A prokontrolujíš píši pěkně. A uvědomím si, že nepíšu krátké, ale dlouhé. E, prší od zhora. Čárku píšeme od zhora dolů. Zkontrolujte. Další písmeno. S. Píšete písmeno S. A to si klidně můžete říkat. Píši S. Pro kontrolu. Tak, nějak tak. Dobře, další písmeno. Poslouchejte. A píšete písmeno dlouhé a pro kontrolu. A dlouhé. Výborně, jde nám to. Předposlední písmeno bude písmeno L. Píšete písmeno L. Kontrola. Poslední. E. Píšete písmeno krátké E. Pro kontrolu ještě ode mě. A čtením zkontrolujeme celý diktát těchto písmen. Čteme. M, E, S, A, L, E. Opravdu máte dlouhé E? Jestli ne, dopište čárku. Opravdu máte dlouhé a. Výborně. Fajn diktát máme za sebou. Nyní se můžete nějak ohodnotit.